nikam nedáme. No zase by tam nějak byl. Já do té české určitě se musím. Měl hlavu hlavně. Nekejvej se prostě. Tak 7735315. Pojď by se na letiště. Já už si nepamatuji, jak se dál. Tak můžeme, no. Nepamatuji, jak jsem myšel po druhé době tolik, ty vole. Jak jste prožil vánoční svátky? Tak, vánoční svátky jsem prožil na chalupě, celkem v pohodě, takže dobrý. Který dárek vám udělal největší radost? Dárek, tak já už na ty dárky jsem velký, starý, takže mě dělají všechny dárky už teď radost. Neplánujete třeba, že byste s klukama udělali nějaký hec v kabině, že byste se po dobu ty na stavby neholili? Ne, to neplánujeme. Já se to ani nemůžu pak dovolit z hlediska svého zaměstnání, abych přišel s obarvenou hlavou nebo pouze. Takže ne. Taková malá otázka nadsázková. Do Ústí jste jel autobusem starou karosou. Nakonec jste tam vyhráli po nájezdech. Nebylo by dobré ten rituál někdy zase zopakovat? Rozhodně ne. Pořád nemá vyhrát. Jak jste si užili vánoční svátky? V klidu. Potěšil vás nějaký dárek? No, dostal jsem nový mobilní telefon, takže teď už můžu v klidu volat, teď už nemusím po 2 hodinách nabíjet. S panem Vencem stojíte na střídečce, oba dva v černém, je to nějaký váš rituál nebo jenom souhraná? Ne, to jsou bundy, které jsme vyfasovali a které bychom měli být na střídečce, takže v tomhletom stejnokroji jsme, no, chodíme na let, na tréninky i na zápas. Nepletou se vás hráči třeba? No nikdy si nás... ne, to rozhodně ne. Na střídačce to funguje tak, že zase pan Benz má na starosti beky, já mám na starosti útočníky a já si myslím, že s panem Benzem už děláme třetí sezonu, takže se parádně doplňujeme, takže vůbec, to je spolupráce parádní.